Pěkný den, dámy a pánové. Pojďme se podívat na zadání 13. 13. pro 13. týden, je to tak, říkám to dobře. Zase jsme otočili interiérové, exteriérové focení, nebo aspoň tím směrem, to se snažíme směřovat. To znamená, že máme ten třetí typ zadání. Zase si nebudeme pokračovat v nějakých složitostech, zase si vybereme jenom jednu barvu a na tu se vrhneme. Tentokrát asi, jak za mnou vidíte, není to bílá, bude to zelená barva. Takže zadání zní zelená barva, půjdeme se podívat na pár ukázek, na kterých ukážu, co spíš ano a co spíš nechci vidět. Každopádně něco o zelené barvě. Paradoxně je to barva, na kterou jsme nejvíc nastavení vnímat. Rozeznáme strašně moc odstínů zelené. Jsou kmeny, které mají přes 200 termínů pro různé odstíny zelené. Zelenou je fakt tím, že je všude kolem nás v přírodě, tak jsme na ní za ty roky evoluce, za ty tisíciletí evoluce, jsme si na zelenou zvykli a dokážeme opravdu rozeznávat drobné niance tady v téhle barvě. S čím souvisí takové varování, bacha na zelenou. Zelenou dokážeme rozpoznat spoustu druhů zelené a ne každý je nám úplně příjemný a navíc na první pohled rozeznáme takovou tu trávovou zelenou, pokud to není, tak pokud je to taková ta jedovatá, kterou foťáky občas zachycují, tak je nám to celkem nepříjemné. Takže pozor na to, jak vám vyjde zelená, nebojte se jí trochu upravit tak, aby to sedělo, co se týče vyvážení bílé a co se týče i samotné té zelené barvy, aby to sedělo vašemu oku, aby to nebyla fakt taková ta jedovatá zelená. Pokud budete fotit nějakou přírodu. Samozřejmě přírodu fotit nemusíte, jinak k zelené barvě je to, říká se barva života, je to svěží barva, je to ustupující barva a většinou ji používáme jako dobře na pozadí a není to určitě teplá barva, jo? Není to červená, oranžová, je to spíš chladnější barva. Samozřejmě pokud byste chtěli o zelené něco víc se dočíst, tak tady je jedna kniha, kterou doporučuji, naučte se používat barvu kreativně, ne naučte se fotografovat barvu, já jsem se spletl, naučte se používat barvu kreativně od Briana Petersona, pokud chcete takový jednodušší čtení o barvě, ale dobrý, má tam ukázaný hezký příklady, jak pracovat s barvama, jak exponovat s barvama. U zelené tam třeba píše, pokud se nepletu, abyste, pokud vyplníte rámeček zelenou, nastavili korekci expozice na minus 2/3, aby to nebylo přeexponované, jo? Že chcete spíš podexponovat, aby zelená vyšla dobře. Takže spousta zajímavých věcí v té knížce. Pokud chcete jako sofistikovaný čtení o barvě, fakt jako složitý, odborný, ale samozřejmě taky vysoce informativní, tak je tady od pana Pohrybného Kreativní barva. Dobrá knížka, ale jako vyšší dívčí. Pojďme se teda podívat na ty ukázky, ať to nezakecám. Zase zkusím vyjednat nějakou slevu tady na tyhle dvě knihy. Pokud se mi to podaří, hodil bych to do komentářů tady k tomu zadání na Facebook a tak dále, všude. Všude, kde ho najdete. Každopádně, zelená. Nebudu tentokrát říkat, že chci jenom jeden objekt nebo spíš celou plochu. U zelené se dá pracovat s oběma směry, můžete vyfotit buď zelenou louku s nějakým malým domkem nebo s nějakou postavou, anebo můžete vyfotit kapradí, který bude na černým pozadí. Ale pojďme se teda podívat. Toto beru jako fotku, na které zelená hraje důležitou roli. Jo, o tom to spíš bude. Ať tam ta barva hraje důležitou roli. Tady zelená hraje relativně důležitou roli. Tady nehraje důležitou roli. Tohle to není fotka, kterou bych někdy dal. Sice tam je zelená, jasně, ale nehraje tam žádnou roli. Takže toto ne. Tady zelená hraje nějakou roli. Jo, tady máme fešáka. Zelená tady hraje roli. Zelená hraje 100% roli. Jo. Zelená tady hraje určitě roli. Tady nehraje roli zelená. Jo, je to jenom jedna ze tří složek, které jsou tam zastoupený stejně. Ta zelená není ničím důležitější v té fotce než ty ostatní barvy. Takže tady spíš pro mě nehraje roli. Pojďme se podívat na další ukázky. Zase, toto není fotka o zelené barvě. Nebudem takovýhle nahrávat. Tady zelená hraje jakousi roli, jsem ochotný to akceptovat. Možná kdyby tady byla zelená koule, že by to bylo lepší, ale i takhle to beru jako zelená. Tohle je
dobrý příklad použití zelené barvy, zelená 100% tady hraje obrovskou roli, takže toto je za mě dobrý příklad, toto ne, jo, toto není, sice ta, jasně je tady zelená, ale není to fotka o zelené barvě. Toto pro mě by byla fotka o zelené barvě, jo, je to nějaký urbex, rozpadlý špitál a myslím si, že ta zelená tady má takovou roli, že to je důležitá složka té fotografie. I tady má zelená důležitou roli. Spíš bych odrazoval od tady těchhle z těch krajinek, protože upřímně hraje tady ta zelená roli, nehraje, kdybych to udělal černobíle, jo. Samozřejmě, když udělám tohle černobíle, taky to nějak dopadne, ale nebo tady tohle, ale přijde to o ten šmrnc, přijde to o čem, na čem je to postavený, ta fotografie. Tady, já bych se tady takovejhle fotek spíš zdržoval, jo, spíš bych se bránil. Na druhou stranu, tady ta zelená asi roli hraje, jo, protože tady vytváří fakt takovou zase plochu jenom té zelené, ve které je nějaký prvek. Zatímco tady je to prostě pár stromů, ale je tady modrá, žlutá, ta zelená, není to o té zelené, ta fotografie. Takže doufám, že tady tohle je zřejmý, budu rád za takovýhle typy fotek, budu rád za fotky, kde je fakt jenom zelená, nebudu rád za fotky tady tohodle typu, jo. Takže doufám, že to je aspoň trošku jasný, to kam jsem chtěl, abychom mířili k něčemu takovýhlemu. Lovte zelenou, budu se těšit na vaše výtvory, červená se podařila výborně, takže doufám, že zelená bude taky tak. Ještě bychom si mohli podívat, jaký jsou komplementární barvy k zelené, ale vy už to znáte, vy znáte to barevné kolo, takže víte, že proti zelené tam bude nějaká červená a můžete pracovat třeba s barevným kontrastem a tak dál, ale ať ta zelená tam hraje roli v tom snímku. Ať se vám daří, mějte se krásně, budu se těšit zase u hodnocení nebo u dalšího zadání.